Ve Zbrusunovém seriálu Homing Cube jdeme na lov. Budou trofeje, na které zamíří hledáče kamery zajímavé kousky do interiéru. První díl si chceme užít na vlastní kůži a proto jdeme nakupovat s Lenkou. Ta zařizuje srdce domova, obývák s kuchyní. Manžela mám s sebou i všechny jeho náboje. Tak jdeme na to. Chtěla jsem tmavou kuchyň, ale ne úplně černou, proto jsem zvolila tento tmavě hnědý odstín, o kterém si myslím, že je i nadčasový. Ostatně my si to můžeme dovolit, protože máme velký prostor, kam vchází hodně denního světla. A to, co mi taky moc líbí, je, jak ji rychle uklidím. Tahle sedací souprava mi vyhovuje tvarem, barvou, moc se mi líbí ta subtilní podnož. Jediné, co jsem si přála jí oživit nějakou barvou, zvolila jsem žlutou a ještě by se mi k tomu líbilo nějaké zajímavé křesílko. Vybrali jsme odlehčený stůl, který se hodí barevně a zároveň je z nepoškrabatelného materiálu a je skládaný. Ale já bych chtěla jiný židle. Nad kuchyňský ostrůvek a jídelní stůl jsme s Karolínou vybrali tyhle impozantní skleněný světla. Akorát jich dáme vedle sebe víc. Tuhle stojací lampu Lenka v obýváku musí mít. Je krásná, subtilní a strašně se mi líbí, jak je vidět ten zdroj světla. Máme vybráno! Ceny ke všem výrobkům, které jsme dneska vybrali, najdete na našich stránkách homingcube.cz. A příště jdeme na lov s teenagerem.